Dobré ráno, přátelé. No, jsou to, opět připomínám, jsou to požehnané dny, protože jako celek vycházíme z hypnózy. Opravdu jsme žili spoustu let. A dá se říct, že náš dosavadní život nebyl úplný jako spánek. V některých momentech za posledních, dejme tomu, 30 let se už opravdu dělo probouzení, ale opravdu furt to bylo dostatečně velká kolektivní hypnoza, která skrze systémy a nastavený mechanismy společnosti prostě ovlivňovala to, jak věci byly dané, to, jak jsme žili, to, co bylo vysíláno v televizi, čemu jsme věřili. A přestože jsme měli opravdu možnost s tím pracovat a proměňovat to, tak na úrovni vlastně celé společnosti to bylo natolik vlastně zajetý, že to bylo složitý, no. Složitý, ale už se prostě nahromadilo mnoho, mnoho, mnoho touhy, od srdce touhy to změnit. A to je mimochodem nosná myšlenka toho, kdy se může hypnóza prolomit, kdy se může hypnóza vašeho života opravdu změnit. Já už jsem o tom mluvila jednou, že kdy člověk pozná, že má odejít ze vztahu, kdy člověk pozná, že už je. Prostě už stačilo. Je to vlastně po dlouhodobém přebírání zodpovědnosti, a kdy opravdu chápeš, příčina je ve mně, ty chápeš, že všechno si tvoříš ty sám, ty chápeš, že je opravdu tvůj vnější svět odrazem tvého vnitřního. A tedy přebíráš zodpovědnost, přebíráš zodpovědnost. Ale vlastně ta touha žít tu svoji nejvyšší, vlastně ten svůj nejvyšší potenciál duše je nade všechno, nade všechny přivázání, nade všechnu hmotu, nade všechnu sexualitu, nade všechny iluze o hojnosti hmoty. Většinou. A je to nade všechny ty hezké vzpomínky, které většinou následovalo 10 opravdu těžkých traumat, tak opravdu už si přestaneme lhát a vlastně jdeme do toho, kdy tu hypnózu a neboli vlastně náš zvyk být unášen tím adrenalinem, náš návyk být závislý na tom dramatu, naše závislosti, které vlastně živily náš život, tak ty prostě už bylo jich tolik a už víme, že opravdu stačilo. A ta touha prolomit to, ta touha, planoucí touha zlomit, ale myšleno jako opravdu prolomit, to znamená, nabrat tu odvahu jít a postavit se tomu s našemu ďáblovi vlastně čelem a říct mu, tak ukaž mi druhou část sám sebe, kde je ta kreativita, ukaž mi tu kreativitu, kterou v sobě taky nosíš. Není to přece jenom ta destrukce, kterou jsem poznal dokonale. Je to i ta kreativita, ukaž mi, prosím tě, ukaž mi. A vlastně tam dojde k tomu odpuštění toho, co jsem říkala včera, že stojíš sám sobě v cestě a říkáš a spojuješ se s tou nejvyšší částí sám sebe a říkáš duchu můj, pomoc mi, veď mě spravedlivě, v souladu se všemi zúčastněnými, pomoz mi přijmout, co přijmout potřebuju, protože to změnit já to nedokážu. Pomoc mi proměnit a dát mi odvahu to, co změnit mohu, a dej mi moudrost rozlišit jedno od druhého. To je vlastně formulace, ale je to taková formula na všechno.
je to patent na jakýkoliv průlom egem. A k tomuhle se váží taková moc hezká historka, kterou jsem teďko nedávno slyšela, musela jsem se fakt hodně smát. Kdy žena přijde k doktorovi a říká, doktore, poslední půl rok strašně prdím, vůbec nechápu, jako kde se to vzalo, no ale má to výhodu, jako nesmrdím a ani to není slyšet. Doktor se na to podívá, se na ní říká, OK. Předepíše jí předpis, na to se to vezme a povídá, doktore, to jsou ale kapky do nosu. A on povídá, no, tím začneme. Nejdřív uzdravíme nos a pak se vrhneme na ty uši. Takže asi tak, no. Jako ono to je vtipný, hodně vtipný, ale vlastně to demonstruje tu iluzi, který jsme, žijeme v té necitlivosti. A vlastně jako nevidím, neslyším, necítím. To je vlastně ta tématika tý zabedněný ženský energie, která vlastně ostuda byla, že jo, vyjadřovat svoje emoce, vyjadřovat nějaký pocity strachu, studu, vůbec vyjadřovat jakékoliv stavy nelibosti, všechno zaměřené na výkon a na být na výsluní a s tím spojené vlastně propady a marnosti a strachy, tak to prostě, to sem netahej, to sem nepatří. Nebuď prostě princezna, že jo, tohle tak buď pevná, tvrdá a buď silná a buď silný. A holky nebrečej a velký holky nebrečej. No jo, ale my jsme nikdy nebyli velký holky. My jsme vlastně díky tomu, že jsme byli tlačený být pořád už ty dospělí od 5 let, tak jsme vlastně nikdy nepřerostli zdravým způsobem do velký holky a to jenom byla potlačená malá holčička v těle velký holky. A ještě nemohla brečet. No a takže vlastně tím vzniklo to, jak víte, přes ty moje zkazy všechny a přes ty videa, dneska už přes svůj život z vlastních zkušeností víte, jak to bylo, že vlastně tam ta obrovsky potlačená citlivost, necitlivost, naše schopnost vnímat intuici, vedla k tomu, že jsme ztratili čich a sluch a vlastně jsme ani netušili, že ten, kdo tady smrdí, jsme my sami. Jo. A ten, kdo vlastně víří, jsme my sami. A ten, kdo znečišťuje, jsme my sami. A opravdu naše modlitby byly vyslyšený. Byly vyslyšený. A nejenom nás žen, ale i mužů, který vedle nás. A teď prosím vás znova připomínám, nelitujeme muže, protože muž roste zdoláváním těžkostí, ale taky je to jenom člověk a je velice, velice vlastně poškozen ženou, a jednak matkou, ale i ženou přítelkyní, ženou manželkou, následně i ženou dcerou, která přišla většinou do toho mužova života, aby otevřela otcovo srdce, protože tam už je jiný vztah. A takže tady se vlastně děje to, že my potřebujeme umět pochopit, že opravdu naše společní modlitby, jít za světlem, jít opravdu do toho prosvětlení, do toho osvícení, a opravdu tady není jako jiná meta než to osvícení, tak znamená, že si prostě posvítíme na ty svoje stíny a na ty svoje zastydlý buňky, které nám vlastně nedovolovaly cítit, nedovolovaly nám slyšet. A to, co to znamená nedovolovaly nám slyšet? My když jsme vlastně, že v tom strachu předčasně šli do toho vztahu,
kde jsme se okamžitě přivázali a oddali, což dneska všechny znáte z mých kurzů. Vlastně většinou mi všechny potvrdíte, že vlastně to je, jakmile se vám někdo líbí, přestaneš slyšet, vidět, cítit. To je on, to je jasný, to je, na toho jsem čekala. A v podstatě neslyšíš skrze přivázanost, ať už psychickou nebo i sexuální, neslyšíš ty signály, které ti říkají, že je to nedůstojné, překračuješ samu sebe, překračuješ svoji důstojnost, pak ani necítíš, že tvrdneš v emocích, tudíž ty začínáš přirozeně jako tvrdnout v emocích, vlastně v jakémkoliv projevu, a ten muž vlastně pak má víc a víc před očima mužoženu, pak už jenom muže, a dokonce to pak hraničí i v tom, že ten muž jde a vidí už jenom muže, a proto se nebojí ho ani bouchnout. Jo, protože co se stane, když muž začne být ženu? On už dávno nevidí ženu. Tam už je prostě soupeř, rovnocenný soupeř, kterým se vlastně ta žena s tou necitlivostí v sobě po dobu soužití stala. Ale pozor, není to naše vinění a není to jejich litování. Všichni jsme dneska na stejné startovací čáře. Je potřeba opravdu pořád pracovat s přítomností. A ta touha, společná touha, nás dovedla tam do toho bodu, kde jsme teď. A tam jsme teď všichni, muži i ženy. A obrusky si přejeme a toužíme prolomit tu hráz mezi tím, co znamená ďábel. To je ten pokušitel v nás, který nám říká, ty máš mnohem větší potenciál. Co se tady mrcasíš v tomhle tom nízkém kruhu? Tady je ještě jiný potenciál. Běž ho prozkoumat. A pamatujte, a všechno, co vám bylo dáno do vínku, používejte, cokoliv máte, jinak o to přijdete. Opravdu je potřeba začít používat, protože používat vlastně naše talenty, dary, veškerou radost, kterou v tu chvíli máš k dispozici, ale i ty peníze ve finále, používat to, protože pokud my to nepoužíváme, je nám to odňato, přijdeme o to. Ale proto, aby jsme to používali správně a zdravě, je potřeba ostražitost. A by jsme vlastně pořád byli bdělí, pochopili a opravdu uměli právě to pravidlo. Přijmej, co nemůžeš změnit. Měj odvahu změnit to, co můžeš změnit. A měj a udržuj si moudrost, intuice. Moudrost i intuice. Aby si vlastně uměl rozpoznat, kdy co použít, protože ve stejný moment, na stejném místě, se stejným člověkem může přesně být ten pravý opak, to, co teď máš použít. Protože zrovna teď je to úplně jiná situace. Jo. Takže tohle je teď to nejdůležitější a proto děláme ty očisty, proto se vzájemně podporujeme, inspirujeme příběhama, a protože vlastně ten každý vzájemný příběh nám pomůže vidět to, co už já odžívat nemusím, právě proto, že už jsem dostal kapky do nosu a aspoň cejtím. Jo. Takže cítím to, že když je tenhle ten příběh v mém prostoru, tak on se mě týká. Jo. Ten hypnotický rytmus, který my jsme přijali do svých životů, se vytvořil tím, že jsme nehlídali naše emoce a potom tedy ani naše myšlenky. A převažující myšlenky a převažující zvyky vytvořily tuto hypnózu trvalou. A my teď právě proto potřebujeme denně vytvářet nový zvyky, i když máte stejnou třeba rutinu. Ale dělejte to třeba po každý jinak, po každý v jiném čase, po každý trošku i s jiným nábojem. Pusťte si u toho jinou muziku nebo jiný povídání nebo jinýho interpreta, jinýho motivátora, sdílejte s jinýma lidma, vemte si jiný oblečení, vemte si jiný účes a jděte na jiný místo.
prolamovat myšlenky a zvyky je teď to, aby jsme se vymanili z chudoby mysli, která sebou nese všechny ostatní chudoby. A protože to, co jsme používali doposud jako ďábel v nás pro sebedestrukci, tedy naši kreativitu, protože ďábel je kreativita, prvořadě je to kreativita. Takže tu kreativitu, kterou jsme používali destruktivním způsobem, protože jsme měli nepochopené základní principy sami sebe, tak když ji začnete používat konstruktivním způsobem, začnete tvořit. Začneme tvořit a to už se děje. Ve skupině už se to masivně děje. A děje se to, že ta vlna, která dřív nastáčela ve hypnoze společnosti, tak my jsme si vytvořili svoji společnost a v té hypnoze, v uvozovkách hypnoze, ale v té osoznanosti, v té vědomosti, v tom vědomí si sám sebe a svého účelu a svého místa v té naší společnosti, kterou si teď tvoříme tady mezi sebou, tak my jsme si vědomí toho, že každý je součástí tohohle z toho kruhu, každý, je, který je spirálou, a každý je tam příspěvkem toho, že se my všichni stáváme silnější a vědomější. Silnější v mysli a v emocích, v pocitech, v lásce, ve schopnosti cítit lásku a v tom, že existuje naděje. Už všichni máme víru a všichni začínáme důvěřovat. Já to úplně rapidně cítím každý den. Už jenom z toho důvodu, jaký vibrační změny a jak se úplně proměňuje. A vlastně teď kolektivně můj život a váš život. A je to opravdu tak, že jako to nestačím, nestíhám, co všechno skvělého se nám všem děje a to je jenom super, super, wow, wow, to je inspirace, to je great, Ježíš, to mě pomoví, tohle to je nádhera. A vlastně tady právě už jdeme tou vlnou, která nám vlastně jakoby podfukuje pod křídly, prostě tam už ten vítr, že už nemusíš mávat jako zběsila, aby si se dostala na metr nad ten, nad tu zem, ale už jsi prostě třeba 100 metrů nad zemí a už tě ten vítr prostě ty naděje, důvěry a víry prostě sám nese. To je vlastně jako s tou raketou, že jo? Raketa prostě na začátku spotřebuje téměř celou nádrž, než se odlepí od země a pak už jenom letí. Právě proto to je vždycky i v těch penězích nakonec se říká, je nejtěžší vydělat první milion, pak už prostě se to na tebe lepí. Že dostaneš tu vibraci, to není o těch penězích, je to o té vibraci. Najednou si můžeš doma uklidit, najednou máš na děti čas, najednou máš čas na to koupit si hezký oblečení, v klidu se najíst a nemusíš do sebe soukat rohlíky, najednou máš čas prostě vyfintit se a jít ven, kde se o tebe postará muž a tak dále a tak dále. Už jede, už vibrace jede, jede, jede a to je to samé tady. Proto i v posledních pár týdnech se opravdu začaly dít doslova zázraky ve skupině, protože už převážná většina z vás, z nás, už začala nejenom věřit, důvěřovat, ale prostě už to žít a už má svoje vlastní prožitky zázraku. Takže krásný den vám přeju dneska a používejte všechny svoje talenty a dary, cokoliv máte, jinak o to přijdete. A pozitivním způsobem řečeno, prostě to použijte, používej to, co máš a ono to roste, ono to přirozeně roste. Protože to, co používáš v tu chvíli, to, co opravdu máš, to, co jsi, tak děláš vždycky dobře.